Petře, jsme v den startu jizerské padesátky. Co máme jíst před startem a co pít a občerstvovat během závodu? Je potřeba si uvědomit, že vlastně z hlediska výživy ten start začíná den dopředu. Já se potřebuji dobře energeticky vyzásobit, a to nejlépe formou vyzkoušených, dobře stravitelných jídel, které mi nebudou dělat žádné zažívací obtíže, které bych potom musel řešit v den závodu. V den závodu zase zvolím vyzkoušené, dobře stravitelné jídlo. Je potřeba uvědomit si, že je zima, to znamená zvolit jídlo teplé, to znamená například dobře uvařenou obilnou kaši s trochou tuku ve formě například másla a malého množství ořechů. A pokud chci mít trošku komfortnější pocit z hlediska sytosti, mohu si přidat jeden či dva plátky šunky nebo síra, to znamená zase takové té lehce stravitelné nebo lépe stravitelné bílkoviny. Těsně před startem, zvlášť v situaci, kdy ten závod pro mě bude delší z hlediska množství hodin, tak je fajn ještě dožduchnout malé množství energie ve formě třeba toho banánu a nebo nějakého specializovaného doplňku, například takových těch pre-workout směsí energetických. Při vlastním závodu je vlastně nejdůležitější pitný režim. Je potřeba si uvědomit, že se nejedná o hodinový závod, ale o několika hodinový závod pro spoustu lidí, takže potřebuji dostatek tekutin, potřebuji u nich mít dostatek energie a zároveň i minerálních látek, které ztrácím po cení. No a mohu doplňovat i další energii formou různých energetických tyčinek či gelů, které ale musí mít vyzkoušené dopředu a zároveň zvolit i takové, které nebudou mrznout. A po ukončení závodu, s tím, že se jedná o závod několika hodinový, je fajn sáhnout po i nějakém specializovaném regeneračním nápoji.